hezký den, já jsem Klára Zangová a vítám vás u Průvodce tancem tanečních aktualit. Podcastové série, která vás provede tanečním uměním a seznámí vás s profesemi, které se na něm podílejí. A mým dnešním hostem je Josef Bartoš, taneční kritik a šéfredaktor tanečních aktualit, ale také pedagog a přispěvatel Artzóny České televize a Českého rozhlasu Vltava. Pepo, hezký den, vítám tě. Ahoj. Pepo, je taneční kritik jenom kritický? Já se sám úplně nestotožňuji s tím označením kritik. Ono by bylo lepší, kdyby bylo nějaké podobné slovo založené na slovu reflexe, ale ne, kritik nemusí být nutně kritický. Takže co vnímáš jako největší poslání tvojí profese? Myslím si, že úkol kritika je reflektovat to, co vidí, zároveň do toho vložit nějaké své zkušenosti, co už tedy viděl, co zažil, a nějak to dávat do kontextu s ostatním děním u nás, ideálně i v zahraničí, pokud máte zkušenosti. Takže cílem je reflektovat tu scénu a případně ji posouvat dál, nastavovat jí zrcadlo. A měl by taneční nebo jakýkoliv kritik ovládat to umění, kterým se zabývá? Je to nutnost podle tebe? Určitě je to výhodou, když rozumí, jak třeba probíhá výuka, nebo jak to probíhá například v divadle nebo při zkouškách nějakého nového představení. Ale nemyslím si, že je to úplně nutnost. Podle mě stačí, když ten kritik má nějakou schopnost nebo senzitivitu toho na to, co vidí. A pokud skutečně má tu senzitivitu, jakoby má tu schopnost ohmatat si to, tak si myslím, že je to v pořádku. Ty jsi tedy šéfredaktor tanečního média, takže si ty kritiky určitě nějakým způsobem vybíráš. Podle čeho si je teda vybíráš, když to není vlastně ta nutnost, aby rozuměli tomu umění, kterým se zabývají? To bych zase řekl, že to úplně není o tom, že nemají rozumět tomu umění, to naopak. Oni mu mají rozumět, ale není nutnost mít přímo tu zkušenost z divadla nebo z konzervatoře. To jsou jako dvě různé věci, protože můžeme něco znát i bez toho, aniž bychom to zažili. Určitě po nich nevyžaduju, aby mi zaslali životopis, kde budou mít rozepsané, jakou konzervatoř studovali a na jaké vysoké škole byli. Určitě je to fajn jako inspirace. Já si většinou žádám po nich ještě nějaké ukázky textu, pokud už něco psali. A pak vyzkoušíme nějakou první spolupráci a vidíme na tom, jestli ten člověk je schopný zacházet dobře se stylistikou, jestli má dobrou gramatiku a jestli vlastně to umění vnímá nějakým způsobem, který může být přínosný a obohacující pro naše čtenáře. V čem je tedy ta taneční kritika přínosná? Někdy se vlastně umělci o různých kriticích vyjadřují tak jako pejorativně, že to vlastně není užitečná práce, takže v čem ty vidíš ten největší užitek? Já si myslím, že to je v tom nastavení zrcadla. Protože někdy to nechceme slyšet, ale někdo nám zkrátka musí říct, že třeba něco nevypadá tak, jak on si myslí, že to vypadá. Takže to nastavení zrcadla je pro mě ten největší přínos kritiky. Druhotná věc je, že zachycuje to umění, které je efemérní, pomíjivé ve slovech a zachycuje ho i pro další generace. Což my si aktuálně neuvědomujeme, že to může být důležité, ale může to být velmi přínosné právě pro budoucnost například. Ale to nevnímám jako ten hlavní cíl taneční kritiky. Já si myslím, že když člověk zmíní, že je tanečním kritikem, tak ty reakce někdy bývají takové zaražené, že si vlastně lidé moc nedokáží představit, co přesně ten kritik dělá. Tak vysvětlíš, jak to je? Je to tak, že kritik prostě jenom chodí po představeních a dumá a přemýšlí a zapisuje si, nebo co přesně v té svojí práci dělá? Možná bych měl se zmínit, že já vlastně neříkám, že jsem taneční kritik, ale že pracuju pro časopis, který se zabývá tancem, protože si myslím, že to mnohem více vyjadřuje to, co já vlastně dělám. Já nechodím pouze na představení a pouze nepíšu, ale je tam opravdu každodenní práce, co se týče vyřizování a komunikace s ostatními autory, jiné texty, musíte řešit editace, korekturu, plánování, dramaturgii, musíte taky vnímat, co se děje kolem vás, není to pouze o tom, že na každé představení, na které jdete, tak o něm píšete, ale musíte mít taky nakoukáno, což znamená, že nepíšete na každé představení. Takže ta práce je mnohem širší, než že bych si pouze sednul k počítači a začal psát. Tam mířila jedna moje další otázka. Je pro tebe rozdíl, když jdeš na představení, které budeš hodnotit, víš o něm, že budeš psát, anebo když se jdeš podívat jenom tak? Je tam určitý rozdíl, protože na to představení, na které mám psát, tak se
lehce připravím, minimálně si vezmu sebou tušku a papír a asi nad tím přemýšlím více analyticky, více zapoju mozkové závity, když bych to tak řekl, než když se jdu jen tak podívat a vím, že nemám psát, tak někdy prostě, když něčemu nerozumím, tak se tomu ani nesnažím tolik porozumět, že tam není možná tolik vůle, když jako nepíšu. Naopak, když píšu, tak opravdu se snažím analyzovat každou scénu, přemýšlím, jaké má spojitosti tato scéna a druhá scéna. Přemýšlím nad celkovým obloukem, nad dramaturgií, nad kostýmy, nad hudbou. Je to tady tak, že u toho představení, které víš, že budeš nějak reflektovat, si tolik neodpočineš třeba, že je to vlastně namáhavé ho sledovat? Já do divadla nechodím odpočívat. Já do divadla chodím, protože mě to baví. Ano, zábava je určitá forma odpočinku, ale není to tak, jako kdybych se díval na nějakou například romantickou komedii, že bych mohl úplně vypnout a nepřemýšlet nad tím, co se v té televizi děje. Takže není to o odpočinku. Říkal jsi, že chodit do divadla tě baví a mě by zajímala ta tvoje osobní cesta. Odkdy tě vlastně divadlo baví? Kdy ses tady v tom oboru našel? No, má cesta k divadlu a konkrétně k tanci byla taková trnitá, složitá, protože já jsem s tím začal někdy až ve 14 letech, kdy jsem tak náhodou na základní umělecké škole, kam jsem chodil hrát divadlo a kreslit, tak na těch závěrečných představeních, tam, kde máte vlastně všechny ty obory, tak tam jsem viděl představení tanečního oboru, které se mi velmi líbilo. A tenkrát jsem říkal paní učitelce, že by mě to zajímalo, a ona teda mě pozvala, abych přišel. A když jsem se potom rozhodoval, kam na střední školu, tak jsem se rozhodoval mezi gymnáziem, obchodní akademií a hereckou konzervatoří. Na hereckou konzervatoř jsem se nedostal a právě tenkrát přišla ta učitelka z tanečního oboru a řekla mi, že existuje ještě jiná konzervatoř, kde se trochu hraje, ale také tančí, a tím myslela konzervatoř Duncan Center. Tak jsem tam podal přihlášku do druhého kola a tam jsem se dostal a vlastně minimálně po roce nebo po dvou jsem pochopil, že to byla správná volba, že to byla volba tím správným směrem. Protože já nejsem člověk, který by vydržel 8 hodin sedět na zadku u počítače a mít tu pracovní dobu od 8 do 4, ale potřebuju právě pohyb, potřebuju nějakou dynamiku v tom životě, takže to mi velmi vyhovuje. To znamená, že ty jsi začal tancovat ve 14 a už třeba po roce si nastoupil na konzervatoř? Ano, je to tak. Já bych řekl, že oni kluci to mají trošku jednodušší v tom někam se dostat v tanci, protože nás je prostě míň. Myslíš si, že tady ta věc s těmi chlapci se dá nějak změnit? My vlastně vidíme velký nepoměr v tom, kolik je chlapců na konzervatořích, ale potom třeba v těch souborech jsou ty počty vlastně vyrovnané. Jednak by mě zajímalo, z čeho přesně si myslíš, že to plyne, krom toho, že jich je méně, a jednak jestli se to dá nějak změnit. Tak já myslím, že ten zdroj je jasný v tom, že to plyne ze společenské situace a ze společenského postavení tance. Protože již dlouho je to něco, je to umění, které je vlastně ženské, nebo hlavní roli hraje v tom tanci žena. Tradičně se to traduje zejména od období romantismu. Takže je to nějaká tradice, která nedovolí těm klukům, aby tomu také přišli, protože by se obávali, že by byli potom nahlíženi jako třeba buď to homosexuálové, nebo že by byli příliš zženštilí a tak dále. A takže to je ta celospolečenská otázka, která je složitá a je poměrně náročná ji změnit a obávám se, že to je běh na dlouhou trať. Ale zároveň ještě, jak jsi zmiňovala ohledně toho, že ty počty jsou vyrovnané v těch souborech, tak tam je přesně vidět to, že potom kluci nemají takový problém se do toho souboru dostat, protože se musí naplnit stejný počet jako u těch dam, ale jich je mnohonásobně více. Znamená to podle tebe, že by byli někdy ti chlapci slabší tím, že mají větší šanci se do toho souboru dostat? To zase ne, ono jich není tak málo. Například, když se podíváme na Pražské národní divadlo, tak tam nejsou pouze Češi, takže tam ta konkurence je i zahraniční, takže to není tak, že by jich přišlo méně, než oni by potřebovali. Ale jich prostě celkově méně, takže ta konkurence není tak velká. Vrátím se k tomu tvému studiu. Už když jsi nastoupil na konzervatoř, tak jsi věděl, že chceš být tanečním publicistou? Ne, to vůbec ne. Tahle ta myšlenka přišla až v 5. a 6. ročníku, kdy jsme na diplomovém semináři začali psát texty o tanci a paní Nina Vangeli tenkrát vlastně vyslovila myšlenku, že by bylo fajn napsat nějaký text o duncanismu, že žádný pořádný ještě nevznikl. A protože já mám rád výzvy, tak jsem se toho hnedka chytil a byla to vlastně spolupráce na 2 roky s Ninou ohledně toho cizelování a tříbení té podstaty o tom, o čem to je, což bylo hrozně fajn. A potom jsem si uvědomil, že mě to psaní zaprvé baví,
A za druhé mě baví sledovat různé styly, různá představení. Je to také období, kdy jsem si uvědomil, že neexistuje pouze současný tanec, ale že existuje třeba i klasická taneční technika, co se týče představení, co jsem do té doby tolik nevnímal. A vlastně tam to začalo, až v těch posledních ročnících. A potom, když jsem měl jít na vysokou školu, tak jsem se nejdřív přihlásil na choreografii, ale když jsem se dozvěděl, že otevírají i taneční vědu, tak jsem se rozhodl, že půjdu na taneční vědu a že případně, když bych chtěl, tak choreografii budu moci dělat přitom. Ve své odborné praxi se zabýváš psychologií tance. Můžeš to nějak přiblížit, co to vůbec znamená? Toto začalo během magisterského studia, kdy jsem se po bakalářském studiu teda rozhodoval, co psát za další práci, a už dlouhodobě mě zajímala psychologie, ta mě zajímala už před začátkem vysoké školy. A říkal jsem si, že by bylo fajn tyto dva obory propojit, protože tanečník nutně pracuje se svojí psyché a vůbec s psychologií člověka jako takového. A proto, když jsem zkoumal, co v tomto oboru existuje, tak mě zaujala jedna myšlenka, a to kinestetická empatie. A to je vlastně i téma mého doktorského výzkumu aktuálně. Je to o tom, že nevnímáme pouze smysly, které známe, ale i takzvanou kinestézií, která je založena na zrcadlových neuronech. To je teorie, která říká, že když něco pozorujeme, tak se cítíme, jako kdybychom to sami vykonávali, tu činnost. Což je poměrně funkční vysvětlení diváckého prožitku, a proto mě to tak zaujalo a proto se tomu věnuju. Je to i důvod, proč teďka studuješ psychologii? Ano, je to jedním z důvodů. Já jsem si tím splnil takový svůj sen, že s psychologií jsem chtěl studovat už předtím, ale tanec byl pro mě vždycky tím primárním zájmem. A teďka, když jsem to mohl propojit, tak jsem vnímal, že mi zároveň chybí to obecné psychologické vzdělání a že na to jsem zkrátka krátký. Tak i proto jsem začal studovat psychologii. Zajímalo by mě, jestli sám ve volném čase tancuješ, jestli ti nechybí ten tanec jako takový, když ses rozhodl pro tu dráhu taneční vědy. Občas na nějakou lekci zajdu, ale už to není tak, že bych tančil jako na konzervatoři každý den. Vždycky tančím životem, bych spíš řekl. To znamená, že tě to nějak provází bez ohledu na to, jestli aktuálně tancuješ někde jako fyzicky na sále každý den, že prostě tancuješ doma, když slyšíš nějakou hudbu? Určitě, já si myslím, že tomu se neubrání žádný tanečník nebo nikdo, kdo někdy tančil, že když začne hrát hudba, tak se zkrátka začnete hýbat do rytmu. Ale zároveň s tou taneční vědou já jsem rád, že jsem zůstal vlastně u tance jako takového, protože to je prostě má životní láska, kterou obdivuju, miluju to a doufám, že u toho budu déle, než dovoluje ten klasický život tanečníka, který je všeobecně krátký. A jsem rád, že je tato možnost u toho být takto blízko a účastnit se toho. Ten život tanečníka je krátký, nicméně ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že tě na české scéně zajímají výhradně ženy mezi 30 a 40, že tam není úplně nějaká mladá osobnost, která by tě zaujala. Čím si myslíš, že to je? Já si myslím, že to je v České republice tím, že po revoluci nastoupila generace, která se sama chtěla vzdělávat, sama se vyhledávala informace a nabyla velmi mnoho zkušeností, které teďka zužitkovává. A to je přesně ta generace jako Andrea Opavská, Helena Arenbergerová. Dámy, které si k tomu našly svou vlastní cestu a je to na tom vidět. Ta práce zatím je vidět. Mně přijde dneska, že absolventi často sice mají možnost studovat na konzervatoři, ale je to taková možnost, není to jejich životní poslání. A proto vnímám, že ty silnější osobnosti, zejména teda interpretační, jsou v těch starších ročnících než v těch mladších. Myslíš, že to teda může být i jistý faktor toho, že si tu cestu k tomu současnému tanci musíš vybojovat nějakým způsobem? Já si myslím, že to bylo teda hlavně tou historickou konotací, která tady vládla, ale určitě tanci se nedostanete nijak jinak než skrze dřinu. Tanec je prostě dřina. Vy opravdu musíte strávit minimálně ty 4 hodiny denně na sále na konzervatoři, ale zároveň to musíte chtít dělat. Není to něco, co budete dělat jen tak, protože máte něco dělat, ale musíte do toho vložit sebe a potom se vám to začne vracet. Zmínili jsme taneční osobnosti, které tě zajímají, a
Já jsem zvědavá, jestli je nějaký taneční kritik, který je podle tebe významný, který dělá dobrou práci a nějakým způsobem to taneční umění posouvá. Třeba ze zahraničí jsem dlouho velmi rád četl Mary Brennan, která vždycky do těch textů takovým zvláštním způsobem propašuje svoje názory, ale i vtipným způsobem, že mě to baví, dokážu se s tím statožnit a ty texty celkově mají vždycky spát. Ty jsi teda zmínil publicistku, která pracuje pro Herald. To je pro mě docela zajímavé téma, protože v zahraničí můžeme sledovat, že ti kritici působí i v mainstreamových médiích, mají svoji rubriku například v The Guardian, v New York Times. Proč si myslíš, že u nás tomu tak není? Buď to je to dáno tím, že nejsme dostatečně průbojní, což si úplně nemyslím, anebo je to nějaký český despekt k tanečnímu umění jako takovému, což konec konců i vidíme na tom, jak se tanec samotný dostává, ale přečeno nedostává do mainstreamových médií. Mě vždycky zaráží, když se bavím s někým, kdo se zajímá o kulturu, rád na ní chodí, ale řekne mi, že na tanec se mnou určitě nepůjde, protože je to příliš intelektuální, nerozumí tomu a cítím tam takový strach z toho, že tomu nebudou rozumět. Určitě je to spojené s tou konkrétností sdělení, protože zkrátka my jsme zvyklí na to, že věci jsou nám naservírovány na podnose, zejména v dnešní době, kdy je taková nabídka, že opravdu si můžeme vybrat, co se nám zlíbí. Když to tanec, zejména současný tanec, k tomu prostě nepřistupuje a nechce, aby takový byl, ani to není jeho záměrem. Takže možná ta nesrozumitelnost pramení právě z toho, že ani ten tanec nechce být konkrétní. Doporučil by si nějaké aktuální představení divákům, kteří se právě bojí toho, že tomu tanci neporozumí? Aktuálně to je poměrně těžká otázka vzhledem ke koronaviru, ale svého času, ještě před koronou, jsem takto doporučoval představení Pojďme na tanec od Verte Dance, což se mi zaprvé jevilo z toho profesního hlediska jako velmi dobře postavené představení, zároveň vtipné, což je vždycky dobrá vstupní brána pro někoho, kdo tomu nerozumí, ale zároveň to ukazuje ten život toho tanečníka, jeho každodenní útrapy a tak dále, takže Pojďme na tanec. Radí Josef Bartoš, děkuju, že jsi byl dnes hostem Průvodce tancem. Já děkuju, ahoj. Naslyšenou.